curvy spine. We live on landfill and feast on roadkill while we all drink moonshine. Prezident i ajatolák šmakuje jimní uva z kola. S citrónem. A nebyl jsem v plánu, takže se naši museli kvůli mě vzít. A byli moc mladí. Nechtěli zviště, co jim zkazí život. A proto se možná předvádím, protože když se naši zlobějí na mě, nemůžou se hádat mezi sebou. Na tohle ještě nejsem připravena. Milá Lízo, chceme ti poděkovat za to, co jsi nám ukázala a za to, že jsi nás zachránila před tím velkým světem kolem nás. Ráda se stala. To je Žužo.